Jsme tady s dalším vydáním pořadu FanTV Revue a i dnes se budeme věnovat světovému šampionátu IHF v ledním hokeji. Hostem bude tentokrát prezident Českého svazu ledního hokeje Tomáš Král a krátce vám představíme i obránce národního týmu Petra Zámorského. Mistrovství světa IHF v ledním hokeji 2015 hostí celkem 16 týmů. Ty se ve dvou skupinách střetnou ve vzájemných duelech. Hlavním tahákem pražské části skupiny A jsou domácí zápasy výběru kouče Vladimíra Růžičky. Tento ve společnosti dalších reprezentačních týmů nebude mít jednoduché. V Praze budou bojovat i bronzoví Švédové, kteří na loňském šampionátu v Minsku porazili Čechy 3-0. O2 Arena bude dále hostit Kanadu, Švýcarsko, Lotyšsko, Francii, Německo a Rakousko. Čtvrtfinálová utkání začnou v Praze v Ostravě 14. května. O dva dny později proběhnou pouze v Praze dvě semifinálová utkání. Vyvrcholení mistrovství světa je na programu v neděli 17. května. V bojích o medaile se představí čtyři nejlepší týmy. Ze Zlína zamířil do týmu New York Rangers. Petr Zámorský se zkouší prosadit ve světovém hokeji a i když ho z NHL poslali na sezónu do Finska, nic nevzdává a pracuje na tom, aby se v příští sezóně probojoval do sestavy newyorského celku. Českého obránce jsme na pár slov zastihli s hokejovou reprezentací v Praze. S hokejem začal už ve škole bruslení v rodném Zlíně. Vyzkoušel si i hru v útoku, později se ale ustálil na postu obránce. 22-letý Petr Zámorský je jedním z výrazných talentů českého hokeje. Já jsem vlastně v první setkání s reprezentací byl vlastně v 16 letech, kdy jsem hrál za národní tým do 16 let a potom jsem vlastně odehrál všechny ty mládežnické kategorie a první velký turnaj pro mě byl mistrovství světa do hráčů do 18 let. Poté jsem hrál na dvacítkách na mistrovství světa a pak vlastně velký skok byl, když pan Adamčík mě zavolal rok po turnaji do 20 let mistrovství světa do prvního týmu, takže to pro mě byl obrovský zážitek, protože ta reprezentace dospělých, to je přece jenom něco jiného než ty mládežnické reprezentace, takže jsem byl za to strašně moc rád a jsem rád za každý turnaj, který tady můžu hrát. Petr Zámorský dostal šanci i v loni na šampionátu v běloruském Minsku. Kvůli přípravě vynechal i obří oslavy ve Zlíně, kde s domácími vybojoval extraligový titul. V 21 letech jsem si mohl zahrát s takýma hráčema, jak byl Jágr a prostě s těma hráčema tam byl, že bylo to obrovský zážitek pro mě a možná můj dosavadní vrchol v mojí kariéře, takže letos bych byl určitě rád, abych to zopakoval, je to v Praze, takže to bude ještě o kruček výš, že to tady u nás, takže budu dělat všechno pro to, abych se tam dostal. S hokejem si Petr Zámorský nedá pokoj, jen pár dní po Minsku reprezentoval Česko i na světovém šampionátu inline hokejistů. I letos si řekl o nominaci na hokejové mistrovství světa v Česku, nejvíc ho láká domácí atmosféra. Musím říct, že tady v Česku jsou ti fanoušci absolutně nejlepší než v všech jiných zemích. Já můžu hodnotit s tím Finskem nebo s tou Amerikou a vlastně tady před těmi našimi fanouškama se mi hraje jednoznačně nejlíp, protože bude to velká akce pro nás a jak jsem říkal, každý tam bude chtít hrát a určitě pro mě by to byla obrovská čest, kdybych tam mohl nastoupit. Úřadující prezident Českého svazu ledního hokeje Tomáš Král, díky, že jste přijal pozvání do FanTV Revue. Já děkuju. V čele svazu jste od června roku 2008. Co se změnilo od té doby? Tak to je vlastně kolik 6 let, skoro 7, tak to se toho změnilo hodně, tak to by bylo asi na další pořád, ale tak to základní asi, co charakterizuje všechno, je, že ten svaz se zcela změnil a to prostě na všech frontách a v podstatě můžu říct, že dneska se z něj stala fungující a prosperující firma a to je asi tak vše objímající. Takže pokud bych měl odpovědět jedním slovem, tak vše se změnilo. Když se budeme bavit o mistrovství světa, co konkrétně pro Český svaz ledního hokeje to pořadatelství v České republice obnáší? Tak to je věc, na kterou získáte šanci ji uspořádat, já nevím, jednou za 10 let, tak zhruba to vychází. Je o to velký zájem, velký boj, když ekonomicky je to strašně náročný, to se nedá srovnat třeba s fotbalem,
ta velká tíha ekonomická toho pořadatelství je na té zemi, která nebo té federaci, která to pořádá, takže není to žádná legrace, no ale je to prostě nejprestižnější hokejová záležitost, takže všichni to chtějí a pro nás samozřejmě je to možnost jednak sportovně se ukázat doma před svými fanoušky a hlavně taky ukázat světu, že jsme schopni jakouhle akci zorganizovat. Já doufám, že na té nejvyšší úrovni a taky samozřejmě se budeme snažit vydělat, abychom získali prostředky na další činnost Českého svazu ledního hokeje. Kolik povinností a odpovědností má Český svaz ledního hokeje vůči mezinárodnímu svazu? Jak moc velké břemeno je celá záležitost pro svaz? Myslíte mistrovství světa? No tak to jsou desítky, možná stovky povinností vzájemných vazeb. Prostě ta kontrolní činnost ze strany IAF a marketingového partnera Infrontu a ty požadavky jsou obrovský, v podstatě často trošku nelogický, nebo prostě já bych to viděl i jednodušším způsobem, že by to šlo, no ale k tomu to patří, takže ta zátěž je enormní a prostě díky, musíte si vybrat takový lidi, kteří to zvládnou a není to jednoduchý. Vybral jste si je, dobře. Já myslím, že to je výborný. Na jedné z tiskových konferencí jste mluvil o tom, že mistrovství světa chcete využít hlavně k popularizaci ledního hokeje, k navázání kontaktů s novými partnery, sponzory, nebo také k vytváření nových projektů a podobně. O jaké projekty, které máte v hledáčku, by se mohlo jednat? Tak my jsme na to napojili, na to mistrovství světa, prostě několik projektů, samozřejmě mířených do mládeže, protože naším hlavním úkolem je zajištění budoucnosti českého hokeje, takže asi všichni zaregistrovali, doufám, že zaregistrovali prostě tu kampaň Pojď hrát hokej, která zve děti na zimní stadiony. To samozřejmě není jenom o těch obrázkách a billboardech, ale je s tím spojená velká podpora právě začínajících hokejistů, materiální, prostě to jsou řády desítek milionů. To je taky téma na delší dobu a teďka, takže to byla jedna věc. V podstatě bylo k roku 2015 vytvořen takový desatero rozvoje českého hokeje, který taky se snažíme naplňovat a teď od 1. ledna spouštíme úplně největší projekt, který si myslím, že svým významem se vyrovná tomu mistrovství světa a to je projekt, kdy vlastně Český svaz ledního hokeje bude financovat trenéry v těch nejmenších klubech v České republice, který dělají tu mládež asi 140, začínáme u prvních 20 nebo 22 a je to v podstatě vize, kdy my chceme do všech tady těch klubů nebo městeček, kde ten hokej poslední dobou trošku skomírá, nebo i samozřejmě tím vývojem a zájmem dětí a rozprostřením zájmu, tak prostě je trošku jako na ústupu, tak my tam chceme prostě dát svého trenéra, manažera, který ho budeme platit tak, aby jsme tady ty líhně, ze kterých vlastně, jak se ukazuje, asi 80% všech našich těch nejlepších vychází z těch malých měst, tak aby jsme je oživili. Takže to bude velmi finančně náročný a říkám, začíná to od 1. ledna. Je to prostě projekt, kdy svaz jde do těch klubů, bude to financovat a tomu já přikládám obrovský význam, takže těch projektů bylo několik, ale tenhle jeden je úplně, bych řekl, historický. Když jsme mluvili o popularitě hokeje, co říkáte na zájem fanoušků o mistrovství světa? Tak upřímně řečeno mě nepřekvapuje. Já jsem to čekal, ten zájem, protože pokud bychom ho nepředpokládali, tak bychom do toho vůbec nemohli jít, protože už jsem to řekl taky několikrát, že pokud by se nám stalo to, co se stalo třeba Švédům, no tak by bylo po českém hokeji, protože to tady u nás by to nikdo nezasanoval, takže ten zájem jsem předpokládal a jsem rád, že jsem se nespletl. No. Tak samozřejmě i jsem předpokládal to, že asi někteří budou naštvaný, protože samozřejmě ten prodej vždycky je spojený s řadou prostě rizik a je jasné, že když začne prodávat a v jednu chvíli se někam nahrne prostě 100 000 lidí se zájmem o lístky, takže to asi úplně nemůže všechno být tak, jak bychom chtěli, ale samozřejmě ten zájem, a teďka myslím, že to ještě bude pokračovat, takže je to podle předpokladu a jsme za to samozřejmě rádi. Jak je váš tip na vítěze mistrovství světa v Česku? Tak asi bych byl divnej šéf, kdybych řekl něco jiného než my, že jo, samozřejmě, no, ale tak to pravidlo většinou je takový neúprosný, málo kdy vyhrál domácí, ale já si myslím, že my na to určitě máme šanci, aby jsme to vyhráli, no a když máme šanci, tak je třeba pro to udělat všechno, aby jsme ji využili. Děkuju za rozhovor, budu se těšit příště. Děkuju.
Sledovali jste Fan TV Reví. Příště bude hostem manažer české hokejové reprezentace a také bývalý dobrovolník Martin Loukota. Můžete se těšit i na další zajímavé informace z příprav hokejového mistrovství světa. Na viděnou ve čtvrtek.